Je možné, že příliv romských uprchlíků z Ukrajiny do Česka někdo organizuje. Ve vysílání CNN Prima News to řekl hejtman Libereckého kraje Martin Půta. Problémy připustil i zlínský hejtman Radim Holiš. Česko udělilo od začátku války dočasnou ochranu víc než 350 tisícům uprchlíků z Ukrajiny. S drtivou většinou žádné problémy nejsou, ale jsou tu i stovky těch nepřizpůsobivých. Někdy mají ukrajinské a maďarské občanství a na ochranu tak nemají nárok. Někdy se protahuje jejich prověřování. 200 jich přijali ve Zlínském kraji. Chtějí být spolu ve větší množství. Měli jsme dokonce ubytované i v jedné ubytovně v rámci kraje a mohu potvrdit, že se nechovali vůbec dobře. To znamená, měli jsme s nimi problémy, museli jsme je stěhovat. V Libereckém kraji ubytovali minulý víkend skupinu víc než 50 podobných lidí. Ve chvíli, kdy měli vyřízenou tu žádost o ten humanitární příspěvek, o tu první dávku a získali, tak vlastně to ubytovací zařízení opustili. Podle hejtmana se netajili tím, že se vrátí zase za měsíc. Z mého úhlu pohledu to opravdu vypadá, jakože jsou organizováni, že jsou nějakým způsobem navigováni. Prověřují to i české složky, protože samozřejmě podezření z toho, že to je nějak organizované, existovalo. Výsledky ještě nemám. Situace na pražském hlavním nádraží je pořád stejná. Romští uprchlíci tu jsou, i když na první pohled to vypadá, že jich je přece jenom o něco méně než v předchozích dnech. Pomoc pro uprchlíky vláda změní. Ti, kteří mají zdarma bydlení a jídlo, už by nově neměli na humanitární dávku 5000 nárok. Opozice ale vládu kritizuje, že situaci nezvládá. Vládní politici si to nechtějí nechat líbit. Když je Andrej Babiš takový velký kamarád s Orbánem, tak proč mu nezavolal, aby nám pomohl s tou situací a místo toho lítá s karavanem někde po Moravě? Když tady byl pan Orbán, tak to kritizoval i určitě kolega Bartošek. Teďka, když se to hodí, tak zase by bylo dobré, aby pan Babiš zavolal Viktorovi Orbánovi. Jo. Tak ono se vlastně člověk jako nezavděčí. Zbyněk Zikmund, CNN Prima News.